Zdravím všechny svého Saury, já jsem Sony a já vás vítám u dalšího herního videa. Dneska tady máme druhou hororovou hru na mém kanále, jelikož jsem kdysi natáčel slavnou horor hru Shrek is Love, Shrek is Life, nebo jak se to jmenovalo. Tak dneska si společně s Pírem, ano, s tady tohle s tou hruškou, si zahrajeme jednu hru, která se jmenuje Slendita Beast 2. Ano, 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 holahou, dobrý den dámy a pánové, já jsem Pír, zdravím všechny Sonyho, dinosaury, fanoušky, všemožné, jsem rád, že jsme se konečně sešli v nějaké hře a nejenom jako nejenom jako nějaká hlasová podpora v nějakém z jeho videí. A... No, já jsem už tam něco viděl. Ne, no. To je vlnka jenom, to je vlnka, Sony, tak vydáme si teda, takže, ou, to se mi nelíbí ty zvuky. Takže Sony, úkolem tady téhle z té hry, jak už bylo v prvním díle Slendita Beast, je hledat mističky. Takže jdeme hledat. Tady tu mapu vůbec... Já jsem jednu mističku sebral. Aha, tady vůbec to neznám. Jo, já znám jenom tu první mapu z toho lesa. Ale neznám to tady vůbec, sakra, vybila se mi kamera. Strašně vždycky musíme čekat 10 sekund, než se to nabije. Hej, ty ne... Každý půjde z jedné strany, jo, ty půjdeš tam z té, bo ty mi furt skáčeš a... Hele, tady je mistička, výborně. Já už vidím jednu. Taky. A tam vzadu je další. Hej, to se mi nelíbí, hej, ty zvuky, kamaráde. No, zbývají tři. Počkej, tady je jedna. Počkej, nedělme se, protože to potom bude trošku horší. Dělit se budeme potom, až nás něco bude nahánět. Je, tu jsou dvě najednou. Hej, tak to je easy nějaké Sony, to se mi nelíbí, že to je také lehké. Tu je další. Tady je další miska. Vole, kolik jich tu je těch misiček? Myslím, že 15 jich máme sebrat. Pičo, jsem se tě lekl, Sony. Co myslím, že to už je někdo, co mě nahání a to seš ty. Ty dvě tak po sobě, hej Sony, co to je, jak jsi to nastavoval ten server? Ty vole, to kdyby takhle šlo ve Slendim, jo? Že nastavit? Že já taky... nevím, já jsem tam prostě mrdl prostě název toho serveru. Já furt skáču přes tebe, ty jsi nějaký, nějaký odrážeč, nehrál si ty fanfarpal náhodou v Harrymu Potterovi? No, já jsem ale natáčel Lego Harry Potter. No však jo, hrál si fanfarpal, že? Ještě tady máš zkušenosti z toho, nebo? No spíš jsem ty máš jakože efekt zpříznění, hej. A to se mi nelíbí, že tu nikdo zatím není, my tady budeme potom sbírat poslední tři třeba a objeví se tady nějaká potvůrka. Spíš jsem hrál jakože za Rona a Harryho, kde jsem měl jakože tomu... Piči vole, jsem se lekl, kdyby něco skočil, jsem cukl se tomu, jak on se jmenoval ten v tom Snape, jsem mu měl jakože zapálit ten kabát, to už si viděl ten díl. Lacarnum inflamare. Nevím, jestli si ten díl viděl. No, myslím, že ne, ale vím, co tam Hermiona řekla, určitě Lacarnum inflamare, že? Zapalovací kouzlo. Ty nesleduješ mojí sérii. Sorry, na tomhle jsem zanevřel trošičku. Omlouvám se, Sony. Jo, v pohodě. Hej, tam je další, počkej. Odpouštím ti. Počkej, Sony, kde jsi šel? Já jsem byl úplně někde nahoře. Pojď tu. Pojď zpátky, musíme jít zpátky, protože tam byla ta mistička. Prej, jak bylo v Erlovi. Co by udělal Bůh? Ježiš. A prej. A pak bys udělal ty? Tak jo, odpouštím ti. Já si myslel, že se jakože uklidní a potom zařve, že prostě já tě zabiju, Erle, já tě zabiju. Tak, ještě nám zbývají čtyři Sony, pojď, oteč se, můžeme jít zpátky, tady je slepá ulička. A jak máme dobré klobrci. No. Gentlemani. Tyve, to se mi to nelíbí, hej. Jak... Ale takový šedivý jsme úplně. No, ty jsi taky šedivý, já jsem se tě lekl v té tmě předtím, jak jsi tu vyběhl z puzy. Jsme jak důchodci, ty jo. Sony šedý, to je za ty. Ty vole. Hej, ty vole, koukej, co je tu. Hej, už tady je to zve. Tady, vidíš to? Vidíš to? Tu, dole. Hej, běž pro tu místičku, běž pro to, seš blízko. Když tak to půjde po mně, Sony. A pojď zpátky, no pojď. Ale přes ní nejdu. Tak to přeskoč, pojď, jdeme. Jo. No, koukat se ještě na ten její ksicht, to je hrůza. Jak to zapíštěl, to byl hnus, to bude slyšet tě mojí sluchatka určitě, protože to byl vysoký tón. Kolik nám to ještě zbývá, nevíš? Nestihl jsem to přečíst.
Prostě, teďka budeme ploudit, protože vždycky, jak jich tady máme víc, tak už to... A že tu nic neutíká, co se jej zatím divím, Sony? Ale narazili jsme na jednu jeď... Hej, teď jsem viděl jeden taký obrázek. Prostě Teletubbies, také mrtvolky, tyjo, fuj. Jo, jo. Jsou prostě zapíchle tam, jak... Tam, jak tam dávají ty prasata, ne? Mě už tu, prostě... už tu blikli dvakrát, Sony. Jak prostě zapíchli, zapíchují vždycky tam ty prasata, ne? Aha. Fuj. Tak jo, asi se vrátíme, protože nevím, kudy má já jindy, bychom měli ještě jít. Jo, takovou kamerku, kdybych měl. Tohle asi nebude GoPro, že? To zrovna ne. Možná to bude značka Sony. Hele, tady. Ale tím nemyslím sebe, ale nebo Panasonic. Hele, další mističky. Das Altmo. Další mističky, koukej. Ne, to je vlastně Volkswagen, do prdele. Ještě dvě Sony. Jo. Já vidím, že ještě jedna nám. Jo, tady. Ty vole, bacha. Výborně, máme všechny! Congratulations, your něco, neumím. Hej, tak to bylo easy, dáváme jinší mapu ještě, Sony, takže... Blik! Tak jsme tady, já Sony ho nikde nevidím, jo, já jsem byl na něm, aha. Takže jsme tady. Tak ještě divý. Pamatuješ si, jak jsme v 68. jeli do Jugošky, jako by to bylo včera. Hej, nezapomeň na něco tady, no výborně. Tam jsem viděl další se mihnout za rohem. Jinak doufám, že tady tohle už bude trošičku více strašidelný, protože tam to bylo nic, jenom také dva pištějící stojaté Teletubbiesy jsme našli. Nějak nic zajímavého, tak doufám, že už ještě jsme hráli jednu tutu. Jenom ale to bude nezveřejněné, bo tam jsme řvali jako koti. Jo. Ale musíš uznat, že to bylo více hororové, jakože. To jo, Sony, to se musí uznat. To přesně pasovalo k tomu. Oj, tady máme další, ještě 12 zbývá, dobře. Ale doufám, že i tady budeme řvat. No tak třeba v nějakých těch dalších mapách, a jak jsem viděl tam, co nás tady může čekat potom, až to tady začneme sbírat, tak to bude zajímavé. A tady ještě další. Nějaký bezhlavec s pilkou, nebo něco se mi zdalo. Někde nahoře tady bylo. A kde máš schody nahoru? Tak jo, můžeme sprintovat pomocí shiftu, výborně. Schody do nebe. Jo, tady to je. A jak se nám chceš dostat? To musíme někde někudy jinudy vylez. Tady není žádný žebřík nebo schody. Musíme jít jinde. Takový. Jo, hele, to se dá vypnout, ty baterka. Schody do nebe. To se dá vypnout, ta baterka. David, chtěl bych pro tebe. Hej, dobré, Sony, jedno bys už mohl ty filmy odpustit, že s tím začínáš srát pomalu. Co, tak mám rád starý písničky, nebo starší písničky. Tak jo, ale víš co, ale to každé série opak... Do prdele! Viděl jsi to? Vidíš to? Vidíš tam to? Toho řezníka? Ty to nevidíš? Vidím! Vidím! 4, 3, 2, 1... Starfix Scream! Ne. Ty jsi tam zržoval? Jako k němu jít nemůžeme, nebo co? Můžeme zkusit projít kolem něho, co nám to udělá, pojď. Já se bojím. Stává! Zdrajte debile! Zdraj! Ne, já jsem dead. Já si prdel, ne! Ty jsi mrtvej? Bože. Jo, já jsem mrtvej. Teď je to jenom na... Ne! On je po mně! Ne! Ne! Jsi mrtvej? Ne, Sony, rekonektni se, jestli to nějak jde. Pojď mi pomoct. Jako escape? Escape a rekonektnout se, tak já tady zůstanu. Hele, odlakal jsem ho, tak... Jo, odlakal jsem ho, není tu. Odlakal jsem ho, výborně. Cajk! Ne, je tam, viděl jsem stín. Zdrhám pryč. No, už se. Ty vás, slyším tu motorovku vrče, to není dobré. Už jsem tam. Jo, už tě vidím tvůj napis. Sony Games. Sony Games. Ale to rezumovat dokonce ta mapa. Ale teďka mě napadlo, že jakože někteří si jako, ty jsi neviditelný, nebo to? Ne, počkej, ty jsi někde jinde. Já jsem nahoře, já jsem u patro, vidíš, jak jsme předtím to nevěděli, jak se tam dostat. Ale, oh, ježiš.
nabít. To co vzpomněš s tou motorovou pilou, teď. Zase seš mrtvej? Zase seš mrtev? Jo. Takže jdu tam znova. A jinak někteří mi jakože říkali, jací moji kamarádi nebo co, že prostě když budu mít více odběratel, takže potom budu mít autorský práva na značku Sony nebo co si nějaký. A to moc neposlouchám, jakože. Jo, leda, sedm nám to zbývá, Sony, pojď pomož mi s tím. Hej! Mě zase zabil ten kokot. Jo, to, celý díl bude o tom, kde se prostě budu... rekonektovávat. Já se to nemůže, že tam je ten kokot s tou pilou a s tou hlavou. Musíš mít štěstí a taky Sony. Možná to vyznělo trošku arrogantně. Počkej, s tím štěstím si mi vzpomněl nějaký seriál. Počkej, pojď na štěstí. Já jsem na tom... NE! Nepoukám. NE! No nepomně! Do píči, zdraví! Ještě, že nepomně. A 4 zbývají, tak já to tu oběhnu nějak snad. Snad to zkusím nějak... Ty vole, nezasínej. Jo, setřasl jsem ho. NE! Utíká za mnou, ale neslyším ho vrčet. Tu jeho pilku. To je hnus. Ještě, že po mně, nej. Držu Sony, ne, já běžím k tobě, pojď tak. Já běžím k tobě, tak když on poběží za mnou a já poběžím za tebou, tak automaticky poběží za náma. Jo, tam jde, vidím ho. Pojď. Zdrhej. Pojď kamo, pojď na Sony, jdeme, já ti pomůžu s ním. Týre, to mi nedělej. Ty jsi přece můj kamarád. Jo. Svém. Ty vole, jsem se lekl, já jsem tady vyskočil obrazek, scary. Hej, opojemný! Mám motorovku, ty vole. Dělej, jdeme. Kouka, to stoupil, jdi s tím. Ty vole, to si jak to za mnou vrčí, neotačuj se ani. Do piče, já jsem se zasek. Ta motorovka zní jak nějaká kráva bučící. A to nejsi... Jsi neslyšel někdy vole bučet krávu, to je jinak zní. To furt můj bracha říká, já mu řeknu nějakou špatnou zprávu a on vždycky... Jak kráva úplně. Zapomněl jsem ještě říct, že nás nejspíš ještě poslouchá tady Korn. Takže, Korne, jestli ještě furt posloucháš, tak máš se na co těšit. On byl stlumený, myslím, že i repraček, i ten mikrofon byl stlumený. Ty já furt chodím. Raději. Hej, já furt chodím dookola, tyjo, to není možné. Ale aspoň jsem ztratil... Raději zůstanu tady. Aspoň jsem ztratil toho blbečka, hej. Nevidíš někde nějaké místičky, Son? Co to je? Někdo tu s náma je nějaký destroyer? Co to je? Někdo tu s náma je? Víte ve videu? Tak, two casters remaining. Já slyším tu motorovku úplně. Destroyer, hola, to je... Španěl, Espanola. On je na hola. Hůře, nebo kde? Hola ho, dobrý den. Někdo mě zná asi, nebo ty? Hola ho, dobrý den. Copyright. A je prdlajs. Vůbec slyším tu motorovku, ale nevím. Já bych napsal nějak, ale já nevím, jak se tu píše ještě k tomu teď. Hoši, kde jste? Já jsem nahoře. Já vím, já se snažím najít schody. Je, mistička! Miska! Jedna zbývá! Zase mi připomínáš tu hudbu? Co? Tady, pro tebe. Dobré, nechám toho. Ale musíte uznat, že... Success! To? Success! Yes! Tak, yes. To už bylo trošičku horší, ale zvládli jsme to, ale už to přibírá na obratkách, takže... Myslím si, že ještě třetí mapu bychom mohli dát, takže do třetice všeho dobrého bude blik. Tak jsme teda zpátky, dámy a pánové, v třetí mapě, kterou ale točíme už následující den, takže možná budeme znít trošičku jinak než v předchozích minutách. A máme teda tady teďka trošičku menší rozdíl, a to je to, že nehráme kooperační mod, ale mod versus, čili že Sony je strašák a já jsem oběť, kterou hol bude strašit během hledání těch mističek. A
Tak všecko a můžeme se teda vydat na to, tak já doufám, že mě budeš Sony šetřit, protože ne, já tě neznám jako strašící hovado, já tě znám jako normálního dinosauříka. A tady si nechal levitující tu místičku. Co, už mě někde vidíš, nebo co? Levitující místičku. Ty vole, zdej mi tady blikla zastav. Pičovina s prominutím, ten obrázek s tím mrtvým teletabím. Dobře, tak tentokrát se tady nebudu jakože děsit já, ale ty se tady budeš děsit. Však pak si ty role prohodíme, neboj se, Sony. O bože. Neboj se, synečku. Jinak pokud jste poznali mapu z úplně prvního dílu Slendy Tabis, tak se jedná o tu mapu, kterou jsem já hrál i už kdysi dávno ve videu ještě na Slendy Tabis 1, kde jsem sbíral ty mističky. Myslím, že teď se nevím, jestli jsem to pozbíral úspěšně nebo ne, tyjo, čeče. No, jinak teda jako říkám, že to je stejné to, tak znám to trošičku, ale je to rozsáhlé jak svině, co si pamatuju. A to je ten červený. Místičku nemůžu najít nikde. Oběšený. Udár. Je, on je u tepo oběšené po, nebo jak se jmenuje, ten červený, teletabí? Oběšený po, a já jsem u něj. Jo. Jelikož jsem strašák, tak i mě tady naskakují nějaké takové ty obrázky, prostě takové ty strašidelné, no to je. A jsi vážně strašák? Máš kameru v ruce? Mám kameru v ruce. Tak nejsi strašák tím pádem. Já nejsem strašák. Počkej, já jsem strašák vlastně, já nemám kameru. No, proto. Jaký máš pohled, protože já jsem nikdy strašáka nehrál? No, jakože bez kamery, když se podívám dole, tak... Další místička, výborně, ještě 13 zbývá. Teď mi tady v cajku Sony někde asi bloudí, to je tupý strašák. Uličník, on si tady může krásný. Sorry kamaráde, já jsem teďka, byl teďka mutnutý, někdo po mě něco chtěl, tak pokud chceš, tak to potom můžeš střihnout, jo. No, takže pokračujeme teda, máme těch 13 místiček, jak jsem říkal. A kde ty teda si pokročil, vlastně ty mi to nemáš říkat, že my jsme proti sobě, takže... Radši se ptát nebudu a budu si tady všímat svého. A ty mi ani nijak nevidíš na mapě, kde zrovna jsem, nebo tak? Já tady nemám mapu. Nebo ne mapu, někde prostě je můj nick. Bo jsme si mohli vidět, ne? Nebo ty... Trošičku, ale... Jak si tě nějak nevidím. Další mistička. Já tě vidím. Do prdele, neřvi! Sony, neřvi, já jsem ti nic neudělal! Neřvi! Neřvi! Já jsem ti nic neudělal. Ty vole, zase mi tu bliklo, ne, nikam ne. Nepřinesl jsi mi KFCčko. Je, to je ten baraček ze Slendy Tabis. Je. Jseš to vážně ty, jo? Jseš to ty? A jsem nějaký namakaný nebo co? Ne, jseš Tinky Winky s užvaným ksichtem. No prdele. Arče, já jsem si vykávám. Shut up! No, zabiješ mě, výborně, ne. Nepřinese KFCčku, tak to na toho budu ječet. Tak jo, Sony, prohazují se nám role nějak, ale musíme to asi... Je, tady je ten, já jsem teď šel dovnitř a tady jsem viděl, tady je ten vysavač, ten... Nunu, nebo jak se jmenoval? Já nevím, no, nějak asi, tak. Já moc jakože Teletubbies nesleduji. Tak já taky ne, ale pamatuju si to ještě. Teletubbies. To tady, no. Ryba musí leknout, no. Dobré, hej, Sony, ty jsi mě zabil, takže role se nám prohazují, teď jsem strašák já, takže blik. Muhahaha, takže jsme tady, dámy a pánové. Víte, že mám úplně jinší pohled, barevný pohled. A teď jdeme najít Sonyho. Jsem strašáček, jsem u baračku teleblbísů. No budu znásilněný, ne? Ano, budeš znásilněný, přesně tak. Vydrž... Ojele, on už to tu sbírá. Hej, tady je ten po, jak tak koukám. Já už si tady vytahuju svůj mobil Acer. No, mami, dneska nepřijdu domů. Důvod už... Ajles po. No,
budu prostě znásilněný. Ahoj, mami. Ne, to jsem opravdu nevolal mamce, to si nemyslete. To bylo jenom prdel, diváci, abych vás rozesmál. Každému chytrému člověku dojde, že jsi to myslel z prdele, ale teď jdeme najít vlastně Soniáše, takže... Nějaké obrázky zase. Už ti to skáče etaky. Zase, jak prostě ty prasata tam pověšuješ, nebo... Prostě tam vždycky uhákneš. A hele, tady je mistička. Tady je mistička, hele, co to je? Já mám bříško, vole, jak se podívám dolů, ha? Ne jako, že jsem těhotný, ale jako to, víš co? Tak. Tohle si užiju, konečně hororovka, ve které jsem i strašák. Ježiš, já se bojím. Neboj se, bude to rychle a bezbolestné, Sony, neboj se. Rychle a bezbolestné, tyjo. Ale tak, možná trošku hlučné, Sony. To on to sbírá jako zajíce, počkej! Já si počkám u nějaké mističky, dokud ji nenajde prostě a... Tak, teď se mi to nabíjí. Ej, takhle kdyby... Tady jsou dvě mističky, takže já tady... Já tu hezky někde počkám, dokud tu nepřilezeš, tam je... Je, já ho vidím. Nebo to je strom? Ne, je to Sony! Sony, jdu na tebe! Postav se mi jako chlap! Nebudu ti říkat, kde jsem. Ale už letím za tebou! No. Já mám tě! Ježišmarja! No. Řvu nebo něco? Ne. Mám tě! Jak tě zabijím? Jak tě mám zabít? To je prostě, že ke mně přijdeš a... Prostě... Já mačkám právě tlačítko myšat, mám attacking a co ještě? No to prostě, že ke mně přijdeš a... Mě prostě zabijí, ale já o to vůbec slyším. Ty vole, jim to tež bliklo. Ty vole, ty hajzle, počkej, jsi moc rychlý na mě. No jakže mám také tlusté břicho, to kde je? Já jsem se nakoupil, jo, tady je, on se mi malým ztratil v té trávě, no počkej, já tě... Pojď sem, kde je? Jseš mrtvej? Ne, nejseš. Nejsem mrtvej. Já jsem si měl zjistit, jak se tady zabít, jako to. Jak se tady udělá budliky. To je prdel, konečně někoho straším tady v téhle z té hře. Budliky, buď. Já se na to koukám, nebudu, já se na tebe. Dámy a pánové, já se na mě bojím, tyjo. Řvu nebo něco dámy, aspoň? Pánové, nedoporučuju to někomu, kdo má třeba epileptický záchvat nebo... Nebo něco takového, protože to vám fakt nedoporučuju. Řvu nebo něco aspoň? Jo, řveš úplně. Jako já, když se mi nepřinesl KFCčko. Fusroda! Ne, ty jsi vlastně naštvaný kvůli tomu, že jsem ti snědl tvoje rodinné příslušníky, tak ty no, úplně... No ty hovado, tak vám tu voti teďka zabít, pojď! A kde seš? Zabil jsem tě? Ne, nezabil. Jo, tam je! Já si mnohem připadám jak pro bantu, ne? Já trošku, že někoho lovím furt za to. Ne, já se bojím. Ne, teď se tak na... Ne, já se strašně bojím. Já jsem pan děsu, víš co? To je samozřejmě ne ten z Warcraftu, to určitě ne. Mistička. Počkej, jeskynka. Kam jdeš, frajere? Já jsem dead. Tak. Gratuluji, píre. Děkuji. Vedem jí za. Tak. Dám ještě jednou, teďka budu zase strašák ty. Ano, budiky, těž se píre. Takže zase bliknutí. Blik! Časy se mění, strašák jsem já, protože nám to tu takhle prostě osud předurčil. A já jdu hledat teda Sonyho, takže už někde zebral jeden puding.
puding. Ano, jeden puding, já stojím na nějakém kopečku. Nestavím si tady hrad, takže moje stavby nejsou nejlepší, ty blbečku. Ty nejseš jak v Minecraftu, že by si stavil nějaký palác. Ne, já už ho ani nehraju ten Mine, takže a teď... No, teď jdeme na Isonu. Tak já to už taky ne. Aha. Uvidíme, a teď... Hučí to tuto, hučím já jako strašák? Jdeme tě najít, Sony, takže kde pak tě máme? Paliven. Kde pak tě máme, Hošanku? Kde pak tě máme? Je. Je to tam je krvavé, to jaké červené, to vypadá, být někdo prolil krev v tom lese. Je, já ho někoho viděl. Já jsem viděl něco se pohnout, nebo to byl jenom strom? Větříček, pan... To byl strom, pan, jenom pan Bůh, strom. Pan Bůh si prdnul a zahýbal se strom. A takhle vznikl. Mark tady je. Mark, takže zase někdo, kdo to? Kdo se tady připojil s náma? Tož OK, tak hello mate, welcome into video. Je, někoho jsem viděl. Kdo to tady běží u té stavby? Nebo běžel a běží od ní pryč? Mark. Pojď sem. To jsou nějaké zvuky. Kdo to je? Uj, ty seš odporný. Dlouhej, ty jo. Já jsem Slenderman. Slenderman, vole. Pár záběrů dáme. A je mrtvej. A teď jdu toho druhého. Diváci, dám vám ponaučení. Až uvidíte nějakého takového strašáka, žádné záběry, prosím vás, jinak zemřete. Kdo to je? Tož, jak tě mám zabít? Jak to jsem Sonyho zabil tak rychle? Protože jsem chtěl ty záběry prostě tebe. Tak. No, nepo... Tak jo, zabito, úspěšně, všecko tady na té mapě. Takže, zase bliknutí. A Sony až teďka bude strašák, doufejme, takže... Blik! Takže jo, teď jsem zase smrtelník já, Sony je teďka strašidlo a... Doufám, že mě najde rychle a budu teda se snažit tady to najít co nejrychleji ty místičky, takže už mám jednu. Sony až, kde seš, ty vůbec seš, tež na kopečku. A než najdeš druhou, tak ti zapím. A já už druhou vidím, Sony až, nic proti. Už ji mám! A tady je třetí! Mám ji. 12 zbývá. Vypadá to, že jsi úplně rychlej. Nesmíš najít tě. Počkej, úkolem je, jako toho strašáka, že nesmíš najít všechny ty... No musíš mě prostě zabít, to co jsem dělal já celou tu dobu. Aha, a když pozbíráš všechny pudinky... Tak si prohrál. Tím pádem... No. Strašák prohrál a tím pádem i ty, Sony. Co jsou hnusné zvuky? Raději nebudu říkat, kde jsem. Protože ty by se z něj potom... Ty by se z něj potom štítil. Jako ženské u nás na základce, když mě vidí. Tak buď se mě štítí, anebo se zeblejou. Aha. Doufám, že tady tohle to uděláš i ty. Jo, to bude Algrcando, neboj se. Možná bude přijde i Alkakaida, kdo ví. Grcanto Grand. Grcanto Grando. A jo, takhle by se mohl pojmenovat dnešní díl. Grcanto Grando. Je, další. Hej, a to zní jak ty, Sony, to mraučení. Když si zpíváš na záchodě nebo něco. Já si nespívám na záchodě. Tak víš co, abys měl dobrý pocit, aby ti to dobře lezlo ven. Je tu, co je. Sony nikde zatím je to cajk. Zatím je to teda kajk, teda cajk. Kajk? Je hele stín? Co pak? Víš? Tě nevidím vlastně. Tak co to bylo, strom? Já tě vidím! Ty vole, co to je? Co to je? Jsem takový Slenderman.
Já nevím, co to je. Jak to řve? Co to je? Co to je, ty vole, za dlouhorukej blbeček? To je dlouhoprsták, dlouhoprstí banditi, vole. My jsme dlouhoprstáci, ne banditi. Ne, já jsem tě nezabil. Dlouhoprstí banditi. Zdrhej, ty debile! Zdrhej! Harry, už jsem až nahoře. Ne, ještě jsem, nejsem nahoře. Kde je? To spíš pasuje na tebe. To spíš pasuje na tebe, že? Hej. Hej, už jsem až nahoře. Já jsem někde dole. Kde seš, vole? Já tě ztratil. Ne, neztratil. Ne. To. Počkej. To je těžký tě najít. Teda chytit. Ty vole! No, našel jsem tě sice, ale... Je, yeah, David Custers! Já jenom, že jsem zebral nějakou misku. Nebo tu někdo je s náma. Zase. Nebo... Někdo mi tu pomáhá. Někdo mi tu pomáhá, hej kámo. Třeba Harry. Ne, to je konec mapy! Aaaa! Do piču! Jak to probě? Sakra, to je těžký, ne, se držím. A někdy si pír nadělat do gati, tak podívejte se, on normálně pidí k rychlosti kombinovanou Speedy Gonzalesem a ptakem uličníkem zároveň. Hajzlík. A ptakem uličníkem. Pidí hajzlík z postavu. To ne. Mik mik pšš. Mik mik. Ty nevím, kterého, teď nevím, jestli ty zvuky neděláš vážně ty, to a nebo to fakt no, já. No asi jo. Ty vole, ty utíkáš, ve ty hraje, ty tobě to prospěl tomu zdraví, já tu skáču, ty jo. Jupi, pomoc. Počkej, když stisknu pravé tlačítko, tak co se stane? Je taky. Nějak řveš, ale neřveš, jako za mnou jenom utíkáš. Já se nebojím. Já zdrhám, ale. Že ne? Já se nebojím. Jeň, je fakt tu je někdo se mnou, pomáhá mi tu někdo. Všechny nemůžeš pozbírat. Tak ti přikazuju. Ty vole, dobře, ten kdo tu je s náma, ale já ho nevidím. Hola, copyright na hola, píra. Hola, ježišmarja, kolik vás tu je, Jonathan, hola. Melamo Cristobal, co? Ty seš lamo, ano. Taky si tam napíš, ať tě můžu klidně zabít. Ne, já nemůžu. Pojď tady chytám. Já nevím, co ty seš, midi spíače, nemohu odepsat to, protože mě tady honí to, takže, jestli jsi tomu rozuměl. Jestli jste mi verstehen, tak jako v pohodě. Verstehen. Jsem poctivý. Nevím. Kurde. Ne! To se mi říká, letoň záběry, jinak za... Co to je míra rýba? Míra rýba. Ty! Candy a jeho kamera. To je, kde nějaká ta... Musím říct mistička. Teda předvádí. Dobrý den, jak se máte, Sony? Bože. Kam jsi zmizel? Taká řeka postavička. Zdrhej. Byl jsem pěkný, zaběrá tebe přes kamer. Já jsem u tebe a nic. Musíš asi mačkat to pravé tlačítko. A? Ty mě to nenapadlo až dřív. Ne, miska. Kurník, ne. Mám ju. Ještě čtyři, kurník. Kornia šopa. Hej, kamarádi se teďkom u nás ze školy asi koukají na ordinaci v Růžové zahradě 2. A co já tady dělám? No, samozřejmě naháním tady píra, tak, aby ho mohl tady zapít. Tak o hodně lepší sledovat ordinaci, ne vole, kdo to sleduje, pro boha. Heluš. Bobo a Heluš.
Ty to sleduješ, že ty jsi nějaký znalec toho, hej. No, akorát jsem viděl jeden díl. Jo, jo, a ten, že znáš tak jako. Ten bobo chtěl prostě zabít. Já nevím o kom mluvíš. Hej, já nevím o kom mluvíš prostě, ale já nevím prostě o kom mluvíš. Ne, jedno, nebudu to tady vysvětlovat, kdo je Bobo, kdo je Heluš, pokud znáte ordinaci, tak Zoom na tebe, zoom. Je, to je moc už velký zoom. Zoom breaky. Zoom, komáři se ženili, zoom, ženili. Co je? Ork. Slavíček. Patrulk Slavíček. Ty vole, jsem se potřeboval podrpat, ne! Co to bylo? Co to bylo za zvuk? Já to budu furt mačkat, jo, abych tě mohl zapít. Ty vole, ne! Já jsem byl do slepé uličky. Kurně. Ne! Sakra kurní! Ty vole, kde je konec toho? Ne, nezasínej to. Ty vole! Zej! Ty nemůžu najít! Jo, to je dobře, jsem tu možná byl, já ho ztratím aspoň. Bože! Tak, dobře. Ztratil jsem ho, výborně. No, možná, že jsi ztratil, nevím, kde jsi. Ale slyším, že tady je furt mraučet a mrouskat se na to. Kde tu ještě co je? Zdá se mi to hraju sami Španěle. Včera bylo hola, dneska je hola. Ještě tady nebylo žádné hou. Jasný copyright. Počkej, jsem za tebou? Ne. Nejseš. To je někdo jiný. No haj, malo a běmos. Kvekosa. Ale smolím na tam toho. Ty nadržuješ, ty vás běží po těch hinčích. Hej, myslím si, že jsem tě našel. Ne! Ne! Zabil jsem tě? Ne. Kurník! Kde je ten typ? Komu říkáš? Ty vole, je tady, já! Ty vole, komu říkáš vole, ty vole? Jak macháš těma rukama a nemůžeš se trefit, au kurde. Dobré. No, konečně, tak teď jdu nahánět tam ty další, nebo je tam jeden? Já nevím. Kacho amigo. Kacho amigo. No dobré, takže... Hey, abych se přiznal, tak tady tahle série mě strašně moc baví. Série to je... gameplay série. To je jenom jedno video zatím. Ne, jestli to pozbíráš, tak zabij, vidí to asi. Čekaj, nedá se nějak přepnout na jinčí lidi? Takový duch. Háček. Asi ne. Si. Donde estas? Můžu tě zabít? Si. OK, tak Sistina, Silvina. Kur... Oh, ten tam skáče, jak kdyby poprvé šel šťastně na píseček a to prostě. Hej, ale já si myslel, že to by vydávat nějaké zvuky, ta postavička tady, ten běžec. Bože. Hej, ten strašák spíš vydává zvuky jak nějaký starý důchodce, který už prostě nadržený na chlapečky prostě. Fuj. Fuj, to je hnus. Sorry, na co ty myslíš? No dobré, já vás tady nebudu týrat tady tou krvavou obrazovkou, kde je napsané You are dead, no, takže... už jsem ho asi zabil. Takže, no tak ale stejnak. Já teda se asi teda už pro... pro ten ten... Je, fakt si ho zabil, už jsem zase strašák. No takže fakt, že jo. Takže jo, takže myslím si, že pro tohle z toho video by to mohlo stačit. Já teda děkuji, děkuji Sonymu za to, že byl se mnou tady v tomhle videu. A, nemáš zač. A já teda se budu těšit s váma u nějakého dalšího hororového soudku.
Pokud se vám tohle video líbilo, tak nezapomeňte dát like nebo zanechat komentář, anebo pokud se vám tady tohle video líbilo až tak hodně, tak klidně můžete dát i odběr, já budu jenom rád. Takže jo, já taky ano, samozřejmě děkuji za zhlídnutí a u dalšího videa na něco jinšího se zase mějte příště krásně. Mějte se, Tutela Frut. Mějte se, Svegosauri. Čau.